V milosti si navštívil zem a napojil si ji. Velmi si ji obohatil. Boží strouhou se hrne voda, lidem nachystal z obilí. Takto si zemi připravil. Zavlažil si její brázdy, rozmělnil si její hroudy, skypřil si ji dešti, požehnal z tomu, co vyrašilo. Rok si korunoval svou dobrotou, kudy si prošel příští hojnost. Pastviny na stepi mokvají vláhou, pahorky se ovíjejí radostí. Nivy se odívají stády, údolí se přikrývají obilím. Ozývají se jásotem a zpěvem.
Thank you.
Zdravstvá, zvládku zpět.